Dámy a pánové, naším dalším hostem je Martin Komínek. Pan Martin Komínek dělá nějakou práci, jako myslím zaměstnání. Normálně robím obchod. Normálně robí obchod, ale kromě toho se věnuje hypnoterapii. To už je ta nenormální aktivita. To je ta normální, jdete jako na zavolanou. Mám tady takový případ, nechci o tom tady veřejně mluvit. Potřeba bych s tím pohnout. Ale nejdřív k té hypnoterapii. Hypnoterapie, říkám to správně. Čili vy někoho zhypnotizujete. Tak. On se uzdraví a maže domů. Skoro. Skoro. Ta hypnoza mu pomůže. Hypnoza mu pomáhá vo veľa oblastiach. Napríklad, ono je to o tom, že sme naučení, že máme vadné programy, alebo zlé programy. Napríklad, keď ste malí, niekto vám učil, vám povie, na toto nemáš, alebo v tomto nie si dobrý. Úplne úžasné, keď vám lekár povie, toto vás teraz bude boleť, tak ono vás začne boleť, dopředu. Hej, keď vám ano, to už nebolí, ja vám dlím, hej, tak to tak. A takto postupne sa ľudia naučia väčšine problémov, ktoré majú, už keď sú malí. Jo. A hypnoterapia je práve na to, aby dokázala zmeniť to negatívne programovanie na pozitívne. To vadné programování mm-hmm. na pozitivní. Dobře, no a teď, když k vám někdo třeba přijde, tak s čím tak přicházejí ty lidi? S jakýma problémama například? Jo, je to velmi různé, například je to fajčeně, chcou přestat fajčit. A co ho tejrá na fajčení? Někomu to vadí. Aha, tak proč kouří? A to vy ho dáte do hypnozy, mm-hmm. on se probere, zahodí cigára, jde domů. Ono je to o tom, že keď fajčí méně jako 20 cigaret denně, mm-hmm. tak přijde. A keď odíde, tak už potom nefajčí. A když tak tajně? A keď nikomu nepovie. S čím ještě chodí lidi? Například jsou strachy, fobie. No, strachy, fobie. No, tak přijdu, že mám strachy, fobie. Z čeho? Ze všeho. To budete nadlho potom. No, nejvíc hypnoterapie. Ne, no, mám třeba klaustrofobii. Třeba. Mm-hmm. Bojím se prostor, výtahy, tohle, no. No, tak... Najprve ten rozhovor, že kedy sa to začalo, ako sa to prejavuje, či sa veľmi potíte. No, ale... no hrozne, ak sa to zavře, tak to na mňa leze. Znáte to, ne? To máte taky asi, jasné. Ne? No. A teďko, a vy mne zhypnotizujete, kdybych za váma prišiel? Na jak dlouho asi? Celé to trvá asi to prvé sedenie, keď dojete prvýkrát. Keby ste došli vy, tak možno viac, ale... Jako máte pocit, že mám víc problémů nejak? Chcem si povedať, že to máte od narodenia. Aha, jo, takhle, já to musím celý vyjmenovat. No, tak ono je to dobré tým pre, že vlastně, že čo vám je, alebo teda, aha, že jak se to prejavuje. Tak to je takový rozhovor. Uh-huh. A potom tá, v té hypnoze se prechádza obdobná situace, ale v tom, že v té hypnoze máte, jste kludný, máte dobrou náladu. No ale vy to nevíte, protože jste v hypnoze, že jo? Vy to vidíte, vy to cítíte. Jak to víte? Tak ten člověk je v hypnoze, no. A vy si myslíte, že mu je dobře. Já to vím, protože nad se používá pohyb prsta. A keď sa človeku dávajú otázky, no, tak pokiaľ odpoveď áno, tak pohne prstom. A ono nemôže to, či nemôže to... Keby ste sa niečo spýtal, tak pohnete prstom. Peťte no, tak na stôl a keď no, pohnete prst, keby ste chceli veľmi oklamať, tak ho zdvihnete len proste takto rýchlo. Ale tá vlastne podvedomá reakcia je, že začne sa... Takto vidno, jak sa ten prst začne mykať, jak pomaly ide hore. Toto je vlastne tá reakcia podvedomia. Keďže o tom neviete, neviete to oklamať. Už teraz by ste vedeli, ale normálne to neviete. No dobře, ale vy to můžete dělat tak, že se ho ptáte a přitom si to sám zvednete, ten prst, že jo? A řeknete, Čiliardo, souhlasíš, no a tohle. A jak on je dlouho v té hypnoze, ten člověk třeba? Je to takých zhruba 20 minut. 20 minut. 20 minut. A vy na něj tak děláte takový, já jsem vždycky viděl jenom ve filmu takový tohleto, nebo jako, jak to vypadá, když chodí? Ono je to len rečou. Ako jenom řečí. Volá, kedy také 50. roky to boli také, čo vám krútili tú špirálu pred očami a blbosti. A dneska sa jenom mluví na toho dotyčného. Len sa rozpráva, no. Čili vy na nej mluvíte, až on ako usne. Nie je to spánok, ale zavre oči a cíti sa tak fajn. No a jak vy víte, že je to hypnoza, že nespí? Lebo keby spal, tak nereaguje. No, to koukáte na ten prst. Napríklad, no, ale vidíte nejaký, na ňom.
keby spal napríklad, môže chrápať. To by bol dosť blbý jav, keby niekto v tom kresle začal chrápať, tak... No tak byste to vzal ako super reakcii. No ne, ale... dobře, takže vy na něj mluvíte. Jak dlouho to asi trvá, než ho uvedete do takového stavu? Na prvý krát to trvá okolo 10 minut. 10 minut. Mm. Na něj tak mluv. 5 až 10 minut. A to jsou nějaký standardní způsoby toho mluvení, anebo podle každého jednotlivce? Ono, každý jednotlivec je jiný, protože jinak mu funguje hlava prostě. Proces je velmi podobný. Na každého člověka jsou tam malé úpravy, které se robí pro každého člověka zvlášť, a ten proces je velmi podobný. Pre každého človeka. No máme tady takový případ. Pořád si stěžuje, přitom nemá na co. A potřebovali bychom ho z toho vysekat. Prostě se tam uhnízdil, usalašil se v této nesmyslný jako vizi svý, že není co bejval. Přitom je na tom líp, než bejval. Jak bychom to hodili zpátky? No, pokud to chce robiť. Můžeme Michala přesadit sem, abyste, jo? Jo, tak když budete tak vedna... Bude jen rozhovor, jako pal, jo. Ještě, no. No jak ale... se... Pozor, až se na vás Michal svalí, není to nic jiného, než je vypnul. Ne, ale základ je, to potom se hovorí také osobě, že chronický stěžovatel, který no. Vlastně se všetky, na všetko myslím, stěžuje... že jste blízko. Tráva je málo zelená, obloha je málo modrá. No, no. Prostě no a tak, co byste doporučovali, aby jsme to z něj dostali tohleto? No počas dňa treba sa začať také malé pozitívne kroky, akože no, pozrieť sa napríklad na oblohu, že... Ne, ne, dobře, to môžem aj tady, že byste na něj malinko zabzučel nějak nebo něco. Jako tady, že byste na něj promluvil trošku, že by jsme ho přispali a malinko to očistili už tady. A ono by to mohlo trochu dlhšie trvať, lebo môže mať stres toho, že je tu... Je tu nemá, nemá, je to úplne... Stres už mám. On už je tady po několika, ty ho neotrle, jako, on je pořád před lidma, on čte v tramvaji a všude, to je spisovatel, takže on je zvyklý být před lidma. Takže a... pokud bych chtěl, samozřejmě může prísť. Ne, prísť tady, že bychom zkusili něco, protože bych chodil tě tady, on nikam nechce, on doma pořád uražený, ale tady, že bychom něco malinko do něj zabručeli, tak jako, nebo jakým způsobem mluvíte, když s ním mluvíte s tím člověkem? No tak to jako rozprávám s vámi normálně. No, tak to zkuste s ním malinko. Ale tak jako, já nemyslím úplně regulérně, jenom takovou light verzi. On ještě jde večer na premiéru, tak aby už tam přišel malinko na čepejzeny. To by trebalo zároveň aj tu hypnozu, no, trebalo by to dlhšie. Vedle má půvapnou zpěvačku, já myslím, že pomůcky tu máte dobrý. A... ne, tak to zkusit aspoň, já to můžem trošku. No. Já to věřím na osudové setkání a přijdu někdy... Ne, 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 já vím. Hele, to vám garantuju, že na to zapomenete, to ne. To v žádném případě. Ne, já myslel udělat s ním takovou pětiminutovou jenom rozcvičku. To by nemalo tu velký smysl, vrám, že pokud člověk má stres... On nemá to... stres. Nemáte stres? Ne, nemá, ne, nemá. Součástí toho je, že si vymýšlí taky, no. To už je další diagnoza. No právě, já myslel tak jenom přičísnout na ten večírek, aby přišel ready a pak on si za váma zajede, říká, to neudělá, ale my ho dovezeme sami a tam ho potom už dáte jako pořádně do pořádku. A myslel jsem tak jako jenom malinko ho pročistit, jako přičísnout. Fakt jsem rád, že nejste třeba urolog. Máte nějaký? Takže dáte ruky před seba a spojíte ruky, prekrížíte ruky a spojíte, pojďte trochu bližší, no, se daleko, a spojíte jich poriadně, tak jste chlap. Ale to má někdo blbě a buzerujete mě, ne? Pojďte na vývek, jak to mám. No. Ten se snaží vidět červený prsty, ten se snaží. Jasně, no, ten se snaží. Tieto dva prsty vystrete, ohnite tie ruky, tak aby ste mali oči prsty zhruba vo výške očí, možno trochu vyššie. Asi tak. Hele! No, a za malú chvíľu ešte to nerobte, ale keď vám poviem, tak tie prsty takto dáte od seba. No. A keď to spravíte, tak tie prsty sa vám z nejakého dôvodu začnú k sebe priťahovať a spájať ako dva magnety. No to uvidíme. No tak dajte tie prsty od seba.
A pozeráte sa do tej medzery medzi tie dva prsty, ako sa postupne k sebe začnú spájať a priťahovať. Ako dva magnety a postupne, ako sa môžete pozerať, tá medzera je stále menšia a menšia. Keď to skúšate, to dělá, dělá sa mu to také. Samozrejme, vy sa pozeráte do svojej medzera. Čím viac skúšate tie prsty od seba, tým viac sa priťahujú k sebe. Ako by ste mali gumičky otočené okolo tých prstov. A to je pravda? No. A kde ste na to prišiel? A prečo prestávate? No, když už jsou u sebe, tak jako co mám dělat, jako tam mám, nemám kam čumět. Není mezera, no tak kam bych čuměl? Ale vývek, to nevím, vzornej, no. Pán je šprt, tak úplně. Ale se snaží, nepodvádza. No a jak dlouho to mám jako dělat? Už prostě uvolnit ty ruky. Tak proč jste říkal, proč už tam nekoukám, když tam není na co? Já bych chtěl někoho zhypnotizovat. A nebo Olgu, jak chcete, hele, no. To je hezčí pohled. Ono je možný, že Olgou vylečíme Michala. Ty nára tam do tri, tak úplně nahlas se začnete smiat, ten úsměv začne být oveľa širší a širší a raz a ten smích začne být. Začne se objevat úsměv stále širší a širší a dva. Som so zubami a čím viac skúšete zastavit ten úsměv, bude to širší a širší a tri. A čím viac skúšete zastavit ten úsměv, to bude stále širší a širší. Až za malú chvíľku tam budem narátať od 1 do 3. A keď narátam do 3, otvoríte oči, veď úplne prebudená. A ten si vám zostane, a ešte vám zostane možno do večera, možno do ďalšieho dňa. Raz, dva, tri a oči otvorené a naspäť tu. Martin Komínek. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na stanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.